Robert De Niro a tyho herečka. Komplikovaný. Těch je Bridget Fondová, to je můj teenagerovský idol. Stěrače stírají. Taxikář, z filmu Taxikář. Ani jedno. Chtěl bych číst myšlenky, abych se s některýma lidma zkrátil čas. Vykoupení z věznice Shawshank. Produkování. No, to není pravda úplně, protože vlastně to, co on ne... Ježiš, já vůbec nevím. To, co on umí a já zároveň taky, dělám stejně já. Něco, co se nikdo nedozví. Neublížit. Kopání hrobu. Protože mě v tom všichni babělci nechali samotný. Nejvtipnější vzpomínka, to byl casting. Šedesátý léta, možná ještě vlastně trošičku, jo, 60. léta, kvůli tomu pocitu uvolnění, který tehdy nastal, protože to podle mě musela být hrozná euforie, navíc vznikla strašná spousta skvělých filmů, skvělý muziky a je mi líto, že u něčeho takového vlastně jsem nemohl být. Russell Crowe. Martin Scorsese, Ridley Scott a z českých Juraj Herz. Okay.